Ahoj, vítejte u dalšího streamu. Zdarec. Podíváme se na We Happy Few, který už jsme hráli. Mohlo by to vypadat jako, že nám tady dochází k takovému deja vu, ale není to podobnost čistě náhodná, je to přímo záměr. A já mám vlastně Zdeňku strašnou radost, že jsme tehdy si řekli, že bychom se na We Happy Few podívali těsně předtím, než vyjde v té plné verzi. Protože se ukázalo, že ta Early Access verze, která pochopitelně nebyla jako aktuální, to nebyla nějaká verze těsně před vydáním, se skutečně od té aktuální poměrně dost liší a přirovnal bych to k těm skokům, který to dělalo ta hra v tom předběžném přístupu od toho roku 2016, kdy byla první dostupná. Mně se líbí, že jsi byl takhle jako prozíravý věštec de facto, protože já samozřejmě tady nebudu jako si na něco hrát ve smyslu toho, že bych tady jako dělal hlupáčka, ale my jsme se s Jirkou už o tom bavili, o té hře. Vy za chvilku uvidíte všechno, co tady Jirka bude říkat i doprovázeno pěkně tím, co bude hrát, ale ty jsi mluvil, když jsme se o tom bavili, o tom, že ta hra je fakt jiná. Je to jiný, protože ta game preview verze, protože my jsme hráli Xboxovou verzi a konec konců na Xboxu budeme pokračovat, protože ta moje verze se jenom updateovala, tak ta připomínala čistý survival, doplněný o zajímavý prvek v podobě těch questů, který se hodně měnili v rámci toho early accessu, pořád přibývali noví, některý naopak mizeli, měnila se ten jejich průběh a podoba, ale vypadalo to, že se vývojáři snaží prostě o takový hybrid, že to bude survival převážně doplněný jenom o nějakou lehkou příběhovou linku. Ale z té plné verze mám dojem takovej, že se jedná spíš o plně příběhovou hru a ten survival a ten sandbox je dost upozaděný. No já jsem sám hodně zvědavý. To ostatně bude jako vidět a je to o to zajímavější, že vlastně ten sandbox, nebo ještě to řeknu jinak, prostě když se We Happy Few představovalo, tak spousta lidí v tom chtěla vidět a ráda si v tom představovala jako variaci na BioShock. Nejen tou estetikou, ale právě i tou hratelností, protože ty první trailery jako byly takový hodně nakašírovaný, byly to nějaký daný scénáře a survival by s tom nebo sandbox nehledal. Vypadalo to jako, že ty události, které se tam dějou, jsou nějakým způsobem inscenovaný vývojářem, když to tak řeknu. Pak nás vývojáři v průběhu práce na té Early Access verze opakovaně upozornili na to, že to je hodně survival, hodně sandbox, generuje se náhodně ten terén a že to musíme brát tak, že to není jako klasická lineární příběhová hra. No a nakonec, v tuhle chvíli ten sandboxový mod, který má přibýt dodatečně zdarma, v tom We Happy Few vůbec není přítomný. A to, co ty hraješ, je jako, sice ano, obohacený o to, že jsou tam trošku nějaký survival prvky, trošku to lze označit za sandbox v tom smyslu, že se pohybuje v nějakým velkým otevřeném světě, který je do určitý míry náhodně generovaný, ale ten průchod tou hrou je jakoby lineární do té míry, že nás vleče za ruku nějaký příběh, že ty questy navazují jeden na druhý, nejsou to jenom ty hlavní, ale i ty vedlejší. A to si myslím, že může u některých hráčů buzovat jako značný zmatení, protože nejdřív se na to lidi těšili, co chtěli, aby to bylo jako BioShock, jasně. Pak zjistili, že to vlastně je spíš survival, takže se na to přestat těšili a začali se na to těšit lidi, co vyhledávají survival a sandbox a teď tyhle můžou být zklamaný, že survival a sandbox ten hra téměř neobsahuje téměř upozaděný. Bude to i vidět, že i ta potřeba jíst, pít je prostě strašně vzadu. Ok, dobrá, tak já myslím, že víc než jakákoliv slova, teď určitě budou hodný ty záběry, takže já nás takhle hezky hodím přesně do téhle scény, kde už ve větší míře uvidíte tu hru samotnou, zase nám sloužíte jako pokusní králíčci, ale já doufám, že to je dneska všechno v pohodě a že ten zvuk, který tam běží na pozadí, tak je takovej jako OK, že nás neruší, zároveň hezky bude dokreslovat, pokud tam bude něco hlasitějšího, tak to samozřejmě vytlumíme. To menu vypadá podobně, ale všechno, což pak platí pro celou hru, pro ten interface i samozřejmě pro pohyb tím světem a pro ten svět jako takový, je to takový učesanější. Jasně. Tak jako jsem mluvil o tom, že původně na začátku ty ostrovy byly úplně hranatý, úplně placatý a pak se zaoblovaly, bylo to vidět už v tom, co jsme zkoušeli my, tak teď uvidí, že je to ještě jako přirozenější všechno. Okay. A já jsem si připravil takovou věc, doufám, že nás tady Xbox nijak nevypeče, protože já jsem si řekl, že by byla trochu nuda ukázat vám úplně ten začátek, který je hodně podobný. Možná se k němu na závěr vrátíme, jenom abyste porovnali ty rozdíly, jak moc se to změnilo, ale že se podíváme do jednoho z mých saveů, který jako není dlouho po začátku, ale myslím si, že by vás mohl bavit z toho důvodu, že tam dojde k tomu zásadnímu zlomu, kdy se v kůži Artura, což je první z tří hratelných postav, který nemáš možnost si na začátku vybrat, prostě ty jsou ti lineárně servírovaný, tak kdy on se prvně dostane z toho jako ošklivýho, zlýho světa těch downrů do toho rádoby krásného světa, což je něco, co jsme minule neměli možnost vůbec spatřit. Jasně, ok, dobrý, tak fajn. Tak to si myslím, že by mohlo být zajímavý. No a já vás zároveň pokusím se v průběhu upozorňovat na ty rozdíly oproti tomu game preview a oproti té verzi v předběžném přístupu. A samozřejmě
pokud jste na nás někdo předtím nedíval, tak i trošku komentovat to, co se tam děje. Takže zopakuju, že to je dystopický příběh, inspirovaný knihou 1984, Velkým bratrem, i třeba Mechanickým pomerančem, Brazil v tom někdo vidí, zasazený do 60. let, do Anglie, do Velké Británie, do městečka Wellington Wells, ale je to alternativní historie, která se od druhé světové války odvíjela jinak. A musím říct, že kromě stylizace, nápadu, světa, atmosféry je příběh jedním z důvodů, proč tu hru hrát, navzdory vší kritice, která se na tu hru sesypala. Protože výchozí zápletka už je sama o sobě super, že Američani se během druhé světové války nepřidali ke spojencům, nepomohli Velké Británii a ta prohrála válku o Británii, obsadili ji Němci. Vyhráli tu válku, dá se říct. Okay. A městečko Wellington Wells je dneska v 60. letech místem, odkud Němci odešli. Dá se říct dobrovolně. Výměnou za něco, čemu místní říkají, myslím, velká hamba nebo velká chyba, teď si to nevybavím přesně, okay. A dlouho nevíš jako hráč, o co jde. Tak a ukáže se, o co jde, to nebudu prozrazovat, ani nemůžu, nechci, to by byl už spoiler, ale to odhalování toho pozadí by vás mělo bavit. No hele, vzhledem k tomu, že my jsme tady teda hráli We Happy Few před několika dny, tak teda musím říct na první pohled, že to vypadá mnohem líp. Určitě. To, co ty si říkal, že ta hra je taková přirozenější, taková hezčí, tak opravdu tohle fakt vypadá, no jako nějaká taková hodně stylizovaná, neříkám úplně nutně třeba tříáčková produkce, ale prostě už taková hodně dobrá, jakoby indie hra, ale teď to používám to slovo víceméně jenom proto, abych určil nějaký jako mantinely toho, co očekává. Fakt se mi to líbí, opravdu na první pohled to a myslím, fakt. Že až se rozední, že to bude ještě víc patrný, každopádně ten svět je mnohem plnější právě věcí, jako je tohle, což je budova nádraží, bývalá, nyní opuštěná a spoustu dalších podobných míst tady. Já si potřebuji otevřít teďka, ale i pro vás vám to ukážu, taky abych si zrekapituloval, abych se připomněl, kde se ocitám. Je to podobný jako v té gameplay verzi, trošku vylepšený, zase trošku začištění. Vidím tady Arturovo zdraví, vidím, jestli požil tu drogu Joy, kterou berou lidi. Jsou tady nově oproti té gameplay verzi indikované ty ztráty paměti, kterým dochází na základě požívání té drogy a musíš na to dávat bacha, stejně jako na to předávkování. Je tady nějaká únava, je tady nějaký hlad, žízeň, tyhle ty pocity. Jak jsem říkal, musíš je uspokojovat, ale v mnohem menší míře to na tebe tlačí. Jo? To je nesrovnatelný rozdíl. Protože to bylo už takový docela otravný, že prostě si usínal možná během pro někoho, jako možná pro někoho fakt jo. Máš nějakou nosnost, to znamená věci, které můžeš brát sebou, to si musíš hlídat, rychlost a tak dál. Vidím tady nějaký ty svý efekty teďka, to znamená, že jsem já dobře hydratovaný, to znamená, že se mi odebírá stamina pomalejc například při běhu a vidím tady i pasivní efekty, který boostují například na základě toho, že najdu nějakou knížku a tak dál a to mi vylepšuje nějaký schopnosti, takže to nemusí musím hlídat. Odpovím tady Adamovi, tohle není pokračování toho, co jsme tady hráli na minulým streamu v rámci We Happy Few, ale tohle to už je ta plná hra, která vyšla mezi tím a my jsme to právě hráli proto, abychom vám mohli všechny tyhle detaily a rozdíly, které teďka tady Jirka rozebírá, pěkně popsat a ukázat. Mám tady nějaký strom schopností, který je pro každou z těch postav do určitý míry unikátní, jinak prostě sbíráš body tak, jak si to hráči dokážou představit a postupně odemykáš to, co je ti pohodlný. Pak tady mám samozřejmě k dispozici ten inventář, který je obrovský, dá se třídit i na základě hmotnosti, zobrazovat si všechno nebo určitý prvky, to znamená věci na léčení, věci na papání, různý gadžety, právě ty drogy, zbraně. Tady mám to místo, kde ty věci vyrábím, to je velice podobné jako v té poslední preview verzi. Mám tady k dispozici mapku, kde je vidět, kde jsem se zatím pohyboval. Já jsem třeba začal na tomhle ostrůvku, můžu prozradit. Na tomhle ostrůvku v té mý vygenerované verzi se nacházela bývalá vojenská základna, respektive v tuhle chvíli obsazená taky vojákama, takovýma značně popletenýma. A na tomhle centrálním jsem se teďka pohyboval nejdýl, kde jsem se seznámil jednou z postav, která se právě stane tou hratelnou v té další části. A mám se poprvé vlastně vydat z tohoto území Downru, jak jsem už říkal, do toho hezkýho, na jeden z těch ostrovů, na tě, jakoby pěkný, ale vlastně svým způsobem taky děsivý. No a mám tady nějaký ty úkoly, vedlejší, hlavní a nějaký čtení k dispozici. No a já nebudu lenit a vyrazím tím směrem, protože si myslím, že při tomhle přechodu, aspoň já jsem doma, když jsem to hrál, z toho měl takový pocit, přesně hra ukazuje, v čem je zajímavá, jakou má jako atmosféru, jaký má styl, protože my při tom přechodu z tohohle toho jako downerského ostrova, z tohohle území, kde vlastně nevládne žádný zákon ani pořádek, musíme se podrobit takovému testu, jestli vůbec jsme schopní zapadnout do té většinové společnosti, která je samozřejmě taky jako pěkně divná, ale ve zdejších intencích si říká, že je normální.
Tady se Vojtík ptá, zda bude čeština. Na Xboxu dost pravděpodobně nebude. Nemluví se o tom. Jestli někdo přeloží na PC, tak to jako to je možný. Je otázka pro nějaký nadšený překladatel, ale oficiální čeština nevzniká. Jinak hra je dost ukecaná, takže myslím, že by si docela jako zasloužil, komunita mákla, ale že by to asi pro někoho mělo smysl. A to povídání nepochybně, ano, tohle je jeden z těch titulů, kde je opravdu důležitý tomu rozumět, protože se v tom skrývá ten příběh, ale i spousta vtipů, narážek, nějaký střípky odhaluješ prostě. A samozřejmě to právě samozřejmě zase s tím textem souvisí a s tím dubbingem a s tomu porozumění. Spousta těch postav vykládá prostě bizarní věci nebo vtipné věci, má to takový zvláštní prostě ironický, suchý humor. Vlastně si myslím, že všechno to, co se týká jako nehry, toho, jak ta hra působí, jak vypadá, jak je to zahraný, to všechno mi přijde, že hrozně dobře funguje, že spíš je problém s tím gameplayem někdy. Jinak Vojtíku, asi jsi to pochopil hnedka po té, co jsem řekl, tak na PCčku ta hra také vychází. A Josef Skalický se ptá, wow, pochopil jsem správně, že díky sbírání collectibles se ti i zvyšují statistiky, či to přidá nějaký upgrade, protože pokud ano, tak se jedná o super věc. Normálně to bývá jenom kvůli trofejím. Tak, jo, je to tak. Přesně, určitý věci, které nacházíš, ti zlepšují ty pasivní schopnosti. A pak samozřejmě na základě plnění úkolů a tak dál získáváš ty body, které pak už přerozděluješ podle svého uvážení. Zatímco to, co ty najdeš, nemůžeš ovlivnit. Že? Vzhledem k tomu, že ty už to hrál, tuhle tu část, tak jenom jestli bys mohl shrnout, protože já jsem třeba vůbec nedával pozor, co ten četník říká. V podstatě já jsem potřeboval získat tady tu lampu, kterou jsem před chvílí ukazoval, abych se mohl vydávat za nějakého pracovníka, abych mohl dovnitř, abych mohl podstoupit ten test, protože vlastně jedním z tvých setrvalých úkolů je vždycky dostat se z jednoho ostrova na druhý pod různou záminkou a ty lidi ti hází různý klacky pod nohy. A tady si projdeme právě takovou docela vtipnou byrokratickou cestičkou. Tak, kdybych byl z centrály, tak bych měl kartu. Protože se samozřejmě vydáváme za někoho, kým nejsem, takže kartu nemůžu v tuhle chvíli použít, ale já už vím, že to tady můžu obejít, ale budu se právě muset podrobit tomu testu a tohle je, myslím, právě jedna z docela humorných situací, zase mám samozřejmě možnost to tady všechno prohledat a tak dál. A jim to nebude divný, jo? Ne, tady teď jim to divný nebude, teď je to v pořádku, ale není to tak, že by ta hra byla tak nedomyšlená, že normálně by se tam nedal nebo mohl si dělat, co chtěl. Tak tady vidíme místní šikanu, místní byrokracie, kdy si musíme vzít číslo a posadit se navzdory tomu, že tady nikdo není a samozřejmě nějaký apel jako na to, že tu nikdo není, nepomáhá. To mi trochu připomíná Švédsko, tam se taky takhle brali kartičky pořadový, i když tam nikdo nebyl. Tak máme číslo 2, můžeme si přečíst noviny a sledovat, kdy přijdeme na řadu, přičemž tohleto sezení a čtení novin, to není jenom takový samoučelný, ale to využíváš pak i v průběhu hry, jako ke skrývání, je to forma tvýho maskování, když jsi třeba po večerce venku, nebo když jsi v tom, normálním v uvozovkách světě a nejseš pod vlivem té drogy, což těm lidem taky štve, nebo když nejseš patřičně oblečený a tak dále. Během tohoto testu, který nás má právě připravit na tenhle ten nový svět, se leco z toho právě ukáže, jak se vlastně ty musíš chovat a jak se musíš maskovat v tom světě těch zdrogovaných lidí. A já musím říct, že tato jako rehabilitace mi přišla vlastně hrozně zábavná, takových momentů tam pak bylo strašně moc, ale říkal jsem si, že tady je tenhle ten speciální moment, i když se třeba pak podíváme i někam jinam, vám musím ukázat právě z toho důvodu, jak je obohacený o to, že se přesuneme z toho jednoho světa do druhého. Tak já musím všechny své věci odložit do tohoto pneumatického zařízení, který pak používáš i v průběhu hry a můžeš si kdykoliv vyzvednout, cokoliv si tam necháš. To je to vtipný, že to je domyšlený, že to je aspoň spojený nějakou potrubní poštou, že to není jenom nějaká jako magická krabice. To je super. Jinak samozřejmě vítáme všechny, kdo se tady objevují na streamu postupně. Pohodlně se usaďte a sledujte We Happy Few plnou verzi a výčet změn a novinek oproti té verzi, která byla Federalist, kterou jsme tady hráli před týdnem. Určitě se taky vyplatí zmínit, že to, co tady vidíte, že tak jako mimo těch procházím, furt se snažím něco prohledávat a sbírat, a to ještě je minimální ve srovnání s tím, jak to člověk dělá, když to hraje doma. Pokud máte pocit, že tohle by vás nudilo, nebo že vás to jako nebaví, že to působí otravně, tak musím říct, že to je velká součást té hratelnosti. Jasně, Artur se musel slíknout, zbavit se i oblečení, tohle je nějaká dekontaminační sprcha, tak určitě to tam hlídá pak opakovaně, jestli nemáš nějakou nákazu. Různě i po tom městečku jsou různý senzory právě na to, který mají odhalit ty downry, takže se tím řeší, jak jsem vyprávěl v jednom z novinkových souhrnů o tom místním hlasateli a zprávaři o té celebrity Anklu Sričku Jackovi, tak ten promlouvá z televizních obrazovek v tom městečku a právě taky kontroluje, že promluvá i přímo k tobě,
jestli jsi nezapomněl tu svou drogu vzít. Po městě jsou samozřejmě různý takový jako joy budky, se to joy boot, vypadá jako telefonní budky, ale které jsou designovaný tak, aby ses mohl doplnit kdykoliv tu drogu. Tak asi mám si čistý oblečení, jasně. Jasně. No a jenom pokud jste se nedívali minule, tak co to je vlastně ta droga Joy Zač, protože o ní neustále mluvíme. Tam jde o to, že jak jsem naznačil, ty obyvatelé toho Wellington Wells udělali něco strašného. Já nechci zabíhat do podrobností, ale aby ty Němci odešli, tak oni museli něco udělat. A tu drogu původně vynalezli ne proto, aby nějak se zmanipulovali nebo něco takového. Není tam žádný krutovládce, který by je chtěl prostě mít z nich poslušný ovečky, ale aby zapomněli. Oni byli tak nešťastní, že ta droga Joy měla přinést tu radost prostě uměle, synteticky, protože byli tak traumatizovaní z toho, co provedli výměnou za ten odchod těch Němců. Už tě to zaujalo, viď? No tak jenom jako přemýšlím, protože já jsem starý prasák, tak já už přemýšlím nad spoustou věcí, které museli ty obyvatelé provést, ale... Že prostě si háček, museli pomoct takhle, ale samozřejmě nedostatkem nebo jako odvěstěnou stránkou té drogy je, že teda oni ztrácí ty morální zábrany, poznají, co je špatný, co je dobrý a jsou velice lehce manipulovatelní. No a tady se dovídáme, že když si nevezmeme tu drogu Joy, tak právě neprojdeme tamhle tím detektorem, jak je teďka vidět a jak se ti může stát i v tom městečku, když mi dáváš pozor. A zapomeneš na to, že třeba tu drogu nemáš v sobě. I v bytech to mají lidi třeba jo, jako formu bezpečnostního zařízení, protože vývoj technologie tady šel trochu jinou cestou a oni mají spoustu futuristických zařízení, které samozřejmě v 60. letech by si nenašel. Tady se dovídáme, jakým způsobem to funguje, o těch následcích, který přichází potom motýlce, potom když ta dávka vlastně dojde. A je vidět i tahle ta legrační chůze, kdy on si vykračuje, což je jeden z těch indikátorů, pomáhá to i tobě nezapomenout, že tu drogu máš v sobě a že by se třeba podle toho měl chovat, nebo když ti takhle nepochoduješ, tak víš, že ti dochází. Tak. Následuje nalejvárna od právě strýčka Jacka, který nás upozorní, jak se ve městě máme chovat. Pak jsem ve hře narazil i třeba na nějaký testy, že ti to kontrolovalo, nejsem si jistý, jestli je to zrovna tady v tomhle případě a je to možný. A jde o věci jako, že bys neměl skákat, neměl bys běhat, neměl bys se splížit nikde, neměl bys se samozřejmě lidem líst do domu. A nenapadlo by tě možná zpočátku, jak otravní a omezující to je, ale v dobrém slova smyslu, jak jsme zvyklí prostě pořád jako běhat ve hrách, sprintovat doslova, jak jsme zvyklí právě skákat, přelejzat, zkracovat si cestičky a to všechno tady budí podezření a velice rychle, pokud nezareaguješ promptně a neřekneš tomu člověku něco jako ahoj, to máme pěkný den, jo, že tam možná z takového easy dialogu, tak se prostě hned na tebe začnou dívat zkoumavě a prostě většinou se na tebe vrhnou s nějakou lopatou nebo nějakou jinou zbraní, povolají ty hlídky a jakmile vypukne v tom městečku to pátrání, tak máš problém, musíš se většinou ztratit úplně z těch ulicí. Můžeš, Jirko, nějak jakoby mezi těma lidma imitovat to, že máš tu drogu, jakože pak si třeba už jako nevezmeš, ale budeš si mezi nimi pohybovat. Snažíš se to na podobě, snažíš se jako nedívat na ty lidi, snažíš se chodit pomalu, s nikým se nezastavat a právě nenarušovat tu iluzi tím, že neděláš nic dalšího nápadného, jako jsou ty sprinty, běhání, vloupávání se. Ale je to těžký, měl bys tu drogu mít a zároveň si teda kontrolovat tu míru té své závislosti, aby podobně jako když nejdeš do postele a někde vytuhneš, odpadneš, tak aby si takhle neměl tyhle blikance, kdy někde jako skončíš a vlastně o sobě nevíš, to všechno může být v té hře velký handicap. Tak do třetího patra potřebuješ teďka jít, tak budeš testován. Z toho, co si právě viděl, co se naučil. Já jsem nedával pozor, ale myslím, že si to nějak budu pamatovat. A zase ten bizarní humor tady, myslím, v plný nahotě se jako obnaží, je strašně pěkný. Jo, a teď jsem jako v tom falešném Hamlinu, jak se jmenuje tato část toho Wellington Wells, takže to jsou jenom kulisy toho městečka, což už to mi přijde docela jako legrační, protože v tomhle duchu pak samozřejmě ty města vypadají. A tohle všechno nikdy v té game preview verzi nebylo. Tam byly jenom jako střípky toho nebo určitý objekt nebo nějaký fragment. Proto jsme si jako nemysleli, že by to mohlo až takhle fungovat. Tak. Test je samozřejmě udělaný jako televizní hra, která se vysílá, je uváděná a zapojují se do ní obyvatelé, ti, kteří ti kladou ty otázky a ty soutěžíš proti dalšímu downerovi, který se pokouší zařadit se do normální společnosti, protože tohle je přesně v duchu takového toho rčení, prostě to, že nejsi normální, ještě neznamená, že po tobě nejdou, nebo, protože tady jsou prostě šílení úplně všichni. Tak jsou nám vysvětlený pravidla, no a my budeme volit pomocí těchto tlačítek A, B, C. Tak, to je, myslím, místní prodavač.
Jinak ještě než tam naskáčou, o čem ta hra vlastně je, no Atlas je to prostě survival, takový hodně stylizovaný do prostředí, který teďka tady už nějakou dobu sleduješ. Takže prostě survival hra s celkem zajímavýma prvkama z té hratelnosti. Tak jak zapadnout? Pozdravit lidi, nebo jim vlíz do baráku, anebo oči? Pozdravit, pozdravit. To je hláška, která se tam pak opakuje, nějaká posedlost očima, ale... Jo, mají to rádi. Yes, that's right. Tady, myslím, že si domyslíš, že tomu vedle nás to příliš nepůjde, že jako během celého toho testu dost zmatený a právě dost fixovaný na ty oči, takže zatímco nám budou naskakovat zelený puntíky, tak jemu naskakují červený. Cílem hry je v případě všech těch tří postav uniknout z toho městečka Wellington Wells a každý má... Každý, teď jsem teda vůbec nedával pozor. Teď jsem vůbec nedával pozor, jasně, super, tak teď jsem vůbec nedával pozor. Na čem závisí, jestli na oblečení a Joy, jenom na Joy a... Ne, tam muselo být nějaká, jako ty oči to nejsou, tam musela být nějaká, já jsem fakt teď vůbec nedával. Jo, já jsem totiž nedával pozor, to se omlouvám, takže to... to tak dej, tak dej oblečení ne, a Joy. Ne, to už vypršelo, to bylo jako by rychlý, že jsem to nestihnul zmáčknout. Tak to se omluvuju, protože jsem neviděl přesně, jak je to položený, proto z té odpovědi jenom nevím. Jestli pokud ho vidím běhat, skákat, nebo se krčit ve stínech. Jasně, co pravděpodobně udělám. Jasně, tady to bude Ačko, si myslím, myslím, že to hned první, jasně. Jasně, mě zřejmě všechny dost možná byly Ačko, že jsem jo, nad tím jasně. Neměl uvažovat. Ty postavy se snaží uniknout z toho Wellington Wells, každá má jako vlastní motivaci, konkrétně Arthur, za kterýho teďka hrajem, pátrá po svým ztraceným bratrovi, který za nějakých okolností byl odvezený už jako dítě. Pak tam máme právě tu Sally, což je vědkyně, která pomohla s výrobou té Joy, vyvinutím, a pak je tam Ollie, což je válečný veterán. Ty postavy i v kůži Artura poznáš. Tak tady milá důchodkyně, jak se s ní zpřáteli, co máme udělat, odpověď jsou samozřejmě dát jí kytky, aspoň v tomhle světě, ty právě děláš z těch noční starých časech, což teda ne. Na mě přestat čumě. Přesně, to jsou pořád ty oči. To je trochu jako bez kontextu. Jasná věc. Jinak vy to nevidíte pod náma, to je tak jako pod jirkou hlavou cca, je napsáno, že už je to třetí den v hře strávený, takže si můžete představit. Čas se samozřejmě posouvá v závislosti na tom spánku. Přesně tak. Ten má ten samý červený puntík. No jasně. Ten, mám strach, že ho ten se usmaží nějaký blesk. Ten se úplně zbláznil do těch očí. Jasně. Jasně, doktoři jsou ti, kteří vám pomohou. Jasně. A zjistí, když jste se nevzali tu Joy? Teď jde právě o to, co dělat, co se stane, když si vezmeš příliš Joy. Jasně, nemůžeš najít svůj vlastní dům. Koho to zajímá? Koho to zajímá? Prosím, už na mě nekoukej. Tak my si dáme Bčko, protože samozřejmě koho to zajímá. To následky ty tady nezajímají nikoho. Až takhle jo? Já bych řekl, že určitě. OK. Já už jsem teda hezký pár hodin zatím, ale je to tak. Dozvíme se během hraní, proč není droga Joy dobrovolná? Dovíš se strašně moc o tom, proč tu drogu berou. Prostě lore té hry, to příběhový pozadí, příběh jako takovej a celý ten vesmír, to mi přijde jako ohromně propracovaný a jeden z hodně dobrých důvodů, proč to hrát. Bude si ten test muset zopakovat. Aha, já myslím, že ho zabijou. Ne. To je otázka. Možná někde mimo záběr. No a teď uvidíš, jak vypadá jako zase úřední šikana v praxi, nebo prostě jaký to je ocitnout se v Kafkově zámku, případně nějakým jiným díle od Kafky. Jasně. Protože ten test celý začíná znovu. Protože nikdo nepřišel, neskončilo to správně, nikdo nás jako neodved a můžeme rovnou hrát ještě jednou. Což i doma mě trochu zmátlo a považoval jsem to, že jsem říkal, ježiš, takže nějaký bug, nebo protože ta hra jako poměrně trpí na ty chyby a na nějaký technický nedodělky, jak říkal, a už jsem obětí nějakýho, ale naštěstí se ukázalo, že ne, že je to jako součást toho příběhu, součást té story, když nespadnete z kolejnice a my prostě musíme tady uniknout, ale protože jsme předtím o všechno přišli, museli to dobrovolně odevzdat, tak se tady musíme napakovat, aby jsme si mohli vyrobit, použít.
No jo, no, tak prostě jsem myslel, že ho maznou pokebuly nějaký. Ty bys ho zlikvidoval, ty bys ho dal co pro to. Tak vzhledem k tomu, že tam jako usmažili někoho, kdo si nevzal tu drogu, tak někdo, kdo tady vyvolal tolik podezření, že neudělal takhle základní test. Řekli mu to, viď? Upozornili ho, to je jeho chyba. Tak, tady si už můžeme vyzvednout všechno, co jsme si nahrabali, nebo se pletu. A nejde to nějak vzít všechno? Jako take all? Počkej, ale nevzal jsem to už tu. Ne. No to máš takový koláč nějaký, nebo chleba, nebo co? Jo, to jsem udělal nějak špatně. Ale Pepo, nejsi sám, no. Jako ta stylizace prostě taková je, to asi vychází jako z toho, z jaký je to doby, dejme tomu. To je pochopitelný, ale jako není to Dishonored a není to Bioshock, ale tak jako přesně jak píšeš, jak chápeš, že ty mechanismy prostě jsou jiný, no. Nebo ta hra je o něčem jiným. Jsme strašně potichu. Duby, já myslím, že jsi první, kdo si teďka přišel stěžovat. Já člověče nevím teda. Můžu nás trochu zesílit, ale jak ti říkám, jako my tady, já nevím, jsi první, kdo si stěžuje dneska. Tak jestli je to fakt problém, tak pokud se přidá někdo další, tak to ještě můžu trochu oholit, ale víc už to asi nepůjde. Tak a tady vybírám aspoň něco z toho. Mám pocit, že to z nějakého důvodu nejde vyndat jako celý naraz, že teda solidní oprus, jako. Ale ty věci budem potřebovat, když si pak budem chtít něco vyrobit, takže to bychom se jako... Tak Matouš Petrus říká, že jsme OK, tak to zní dobře. Jirko, co teď teda přesně? No přesouvám to z toho... Fakt nejde vzít všechno, jo? No jde jenom ten stack jeden, jako když je to tady, vidíš, Ježiš. Jako což teda, pokud jsem něco nepřehlíd, ale zdá se mi, že ne, tak to je jako docela jako solidní otrava, ale prostě pokud jo, tak se omlouvám, že to chvíli budete takhle s náma muset vydržet, ale já tady žádnou funkci pro přesunutí všeho nevidím a taky jsem to, ačkoliv jsem teda o hezkých pár hodin dál, od té doby jako nedělal, jo, že běžně neodkládáš do inventáře takhle nebo do toho úschovního, teď se to ani jako nechce vzít, prostě jako bizarní. Neodkládáš prostě vše. Okay. Tak já už jsem stejně někde jako na konci, nechci to úplně přeplácat. Jinak Jensej, těžko teďka úplně ještě soudit, Jirka to nedohrál, nebo prostě nehrál to asi ještě dostatečně dlouho na to, abychom tady mohli vyřknout nějaký ortel, ale určitě o něj nepřijdeš, ať už v podobě nějakého samostatného videa. Jo, recenze bude ještě ten týden si myslím. A nebo Vertexu jako, možná se o tom pobavíme. Přesně, uvidíme. Těch možností je u nás vždycky víc, uvidíme jakou formu přesně zvolíme. Tak ten máme zavříno. Tak se vrátíme. A nevypadá to, že by to byl nějaký problém. No a to, co jsme měli splnit, jsme splnili, takže teď se konečně vrhneme do toho světa ven. A to si asi spíš ne. Nebudem přidávat na Discord nějaký skupinky o kodování, protože ten Discord prostě slouží k nějakému volnému pokecu o Vortexu a o hrách obecně, takže pokud někdo chce se bavit o kodingu, klidně může. Případně určitě, že jsou nějaký specializovanější Discordy nebo tak. No a úspěšný test samozřejmě musí být zakončený takovouhle drobnou oslavou, takže... Jasně. Projdeš tady skupinou lidí, která ocení ten tvůj moment. No to je moc pěkný teda, tam jedou nějaký svoje vlastní beaty. Jo, to je ta paní, co se tě ptala. No, ale to jsou samozřejmě klony. Jako, ty všichni lidi jsou naklonovaný, potkáváš tam pár archetypů, který se neustále opakují. A v některých momentech jako je třeba tenhle to jako nevypadá úplně dobře, i když samozřejmě ty postavy se snaží mít unikátní jméno nebo nějaký unikátní příběh za ním. Tak, nadrogovaný jsme, máme trochu hlad, já to teďka napravím, než se tady vrhnem do toho světa si užívat. Co by... Hele, plus má docela zajímavou otázku, co by se stalo, kdyby si odpověděl špatně na ty otázky. Čověče, já jsem to neskusil, ale dovedu si představit, že tě donutí ten test zopakovat v nejmenším případě. Nebo možná by se ten test pokazil a stejně bychom prošli, ale to možná ne, nebo jestli by tě zabili, protože občas tam takový věci dějou, že prostě zemřeš, nebo to, tak jako hned na začátku máš možnost, tohle je právě ta bůdka. Jasně, joy booth. No je vidět, že speciálně když máš tu drogu, tak ten svět se jeví hezčím než je, jo, tady nad ním je ta duha, ty domečky jsou ještě vybarvenější, takovýhle ve skutečnosti úplně nejsou, ten svět tenhle ten je, samozřejmě hezčí jsou tady ty barevné ulice, ale pod vlivem té joy se to všechno zdá být jako veselější. No a pokud nebudeme běhat nebo skákat, jinak na sebe upozorňovat, tak teďka jsme vlastně v pohodě, protože máme i patřičný oděv, což je důležitá součást toho. To je to, jak jsi to vzal potom vysprchování, že jo? Přesně, to je ten moment, správně to úplně říkáš.
To znamená, to je to, co mám teďka na sobě, ale zase tímhle tím bys dráždil ve chvíli, kdy se dostaneš mezi ty downry, anebo když potřebuješ nějakou speciální funkci, jako odolnost třeba vůči elektřině, tak si vezmeš nějakou speciální uniformu, ale s tou zase seš pak nápadnější v těch ulicích, to si každý asi dokáže domyslet. Tak Filip Cooper se ptá, jestli tam jsou i smrti budky, jako byly třeba ve Futuramě. Smrti budky ne, tady jsou jenom ty joy budky. OK. Jo, tak to vypadá moc hezky tohle, jako je to takový sice jako trochu psychedelický, malinko na drogách, ale tak ostatně a ne, vždycky je to úplně učesaný, prostě protože tyhle ty městečka jsou právě náhodně generovaný, takže někdy to vypadá líp, někdy hůř, někdy jo. Tam dochází k nějaký chyby, ale nikdy ne tak, že bys to nemohl projít, to místo, nebo prostě spíše to o nějakých maličkostech. Hele, tam někdo skákal. Jo, to oni skáčou v těch kalužích, jo, to takhle, jsou jako happy, to jako takhle, happy, ne jako, rozumím. Že by narušovali místní pořádky. Jasně, tak a teďka se máš vloupat, prolámat se máš do starého nějakého, do staré nějaký kanceláře, a což je vlastně místo, odkud se asi tisknou nějaký oficiální vládní tiskoviny. Jo, tak to vypadá, já se to teďka přesně nevybavu. Jo, protože jasně, už si to vybavuju. Duby, jak jsem říkal, říkal jsem to asi tak 20 vteřin poté, co poslal ten první dotaz. Nebudeme to hodnotit, vzhledem k tomu, že to není dohraný nebo není zahraný správně, takže to po nás nemůžeš chtít. Na hodnocení určitě dojde, ale ne v tenhle ten moment. Prostě. Sally, tohle je právě druhá z těch hratelných postav, ale teďka za ní hrát nebudem. Jako na to fakt dojde, prostě na to hodnocení, ale ne momentálně, prostě z toho důvodu, že prostě bychom hodnotili nehotovej produkt a to jako, nebo nehotovej, produkt hotovej, ale dostatečně neodehraný. Neodehraný, prostě neměli jsme to zkompletovaný, takhle fakt my nikdy jako nefungujeme. Není možný jako hrát nebo hodnotit rozehranou hru prostě po jasně, tohle třeba jsem v tom x hodin už strávil, ale ono taky trvá 15 až 20, takže mi přijde, že třeba 10 není prostě dost, jako můžu mít už nějaký pocit, ten taky jako mám, a ne, že tady chci dělat zagorku vám, že vám ho neřeknu, ale já teďka nemůžu s klidným svědomím vypálit nějaký číslo, když se mám nějaký podezření, něco se mi třeba už nezdá, po dalších hodinách se to nemusí jako jevit jako vhodný nebo tak. Já se s dovolením tu animaci přeskočím, protože jak vidíte, ta hra je hodně ukecaná a tenhle dialog jako je dlouhej, neříkám, že je nedůležitý, ale víceméně vám nic jako teďka neunikne, prostě Sally zmizí, protože on se s ní nedomluví, to je jeho bývalá přítelkyně, namísto toho se pustíme do šarvátky, maximálně bychom se tak mohli pokusit uniknout, tak aspoň uvidíte, že ten soubojový systém je jedna věc, na kterou ta hra trpí, že není bůh ví jak propracovaný, musíte si hlídat tu staminu a tak dále, ale víceméně se nezmění od té game preview verze a nepůsobí prostě tak uhlazeně, jak byste asi od hry za $60 očekávali. Tak já teďka můžu použít bayonet na zbraně, což je samozřejmě silná věc, kterou jsem ukrad v tom vojenském táboře bývalým, kdybych si byl ještě schopen trefit. No, oni jako se vůbec s tím nemažou, já teďka budu se muset trochu vyléčit. A tak, okay. Tady jeden ten léčivý balzám a taky jsem se do toho pustil, tak jako možná trošku zbrkle teď. Take your time, mister. Vidět, no se tady odkyl. Oh. No, už jsme. A teď jsi zlomil ten. Jo, to opotřebení těch zbraní je tam pořád jako značný. To teda jako hodně. Ono už to načatý bylo, protože v tom světě je leco šlo prostě právě poškozený. Jsi mrtvej de facto, teď když jsi ráno, tak jsi mrtvej. No, ono se ještě z toho vylíže. No, ale bylo to teda offouse. No, ono pak ta obrazovka ještě zčervená, že bychom nebyli jakoby tu chvíli hned mrtví, ale jo, to jako... Ne, byl jsem na to zrovna optimálně připravený a ten souboj ani optimálně neprobíhal. Tohleto prohledávání a tak to samozřejmě hodně jako zaměstnává, hodně zdržuje, ale je prostě nutný, pokud chceš mít těch věcí dostatek. Tak já se jednak napiju a potom taky doplním vodu do těch svých čutor, abych v případě, že budu mít žízeň někde na cestě, je mohl využít. Je vidět, že jsem teďka jako nabůstovaný, pokud jde o hlad a žízeň, respektive, že nic z toho nemám, je to zdraví jediný problém, to se samozřejmě mírně regeneruje i v posteli. A ta postel zase může být problém v tomto městečku, protože tady nejsou opuštěný domy, tady se nemůžeš lidem vloupat do baráku, aniž by si toho všiml. Tady jedním z cest je najít poklop, vybojovat ho, nebo si ho odemknout, protože je to vždycky podmíněný něčím, co musíš splnit. Takže třeba tohle, na čem stojíš? Ten vypadá jako speciálně a tím se pak můžeš propojovat a chodit mezi, fast travelovat mezi těma jednotlivýma ostrovama a přesunout se třeba blíž k tomu svýmu úkrytu nebo do místa, který je pro tebe bezpečný. Jasně.
Ajajaj, ty jsi dělal nějaký Alotria v té uličce. No, ale z toho si myslím ještě vykecáme. Jinak ta maska, to taky jako jedna z dalších věcí, okolo který se pak trochu ten příběh jako točí, pročí nosí a tak dál. Samozřejmě souvisí to s těma drogama, souvisí to s tím nastavením té společnosti, ve které je vlastně jako deprese a smutek tabu. Jo, že to prostě jako vyhnaný jako z té společnosti takhle uměle, takže tu masku právě všichni taky nosí jako na znamení toho neustálého veselí. Jinak samozřejmě podobně jako v tom bylo v té game preview verzi, když tam to bylo takový nahuštěný a vlastně ty úkoly byly kratší, často ve snaze dosáhnout toho hlavního cíle nebo dalšího hlavního cíle se ti samozřejmě navrší spousta menších úkolů, takže přesně teďka když tu, že máme dojít doktora Faradaye, kterým zatím myslíme, že to je muž, to není žádný velký spoiler. A teď vidíš, jak se to změnilo to prostředí, protože nám došla ta droga, jak si lidi všimli, a naopak mám ten absťák, takže ten svět se jako opravdu jako brutálně proměnil a to mý jako vnímání toho světa. A tohle se zase ale zlepší v momentě, kdy ty úplně nejnepříznivější podmínky odejdou. A bylo i vidět, že vidíš, ten policajt si mě všímal a teď si mě vysloveně jakoby vytipnul, takže já se podívám na mapě, protože jsem na kraji toho ostrova a jedna z možností, jak se s tím letím vypořádat, je samozřejmě uniknout. Ale ty obvykle potkáváš další a další lidi. Vidíš to? Protože když už to pátrání Ježiš. Začne, tak je to zlý. A když seš na kraji, tak máš možnost dostat se jakoby za kulisy toho městečka, což je jedno ze spolehlivějších míst, kde právě nepotkáváš ty další občany, protože tady oni nechodí, tomuhle místu se vyhejbaj. A přitom dřív nebo později to pátrání vzdají po nějakém čase, jo? Takže my si tady můžeme teďka dejchnout a počkat, až ten odezní ten poplach a pak se ho zkusit vrátit a buď si vzít tu Joy, anebo to zkusit z nějakého důvodu třeba i bez ní a dostat se do toho, dostat se k tomu dalšímu cíli, což je v tomto případě ta centrála, kde ty bobíkové, což jsou ty místní policisti, zase hezká ta stylizace anglická, sídlí a tam získat nějaký materiál, který my potřebujeme zatím k tomu dalšímu postupu. A jak je ono možný, že oni takhle prostě poznají, že jako nemáš tu drogu? Že asi prostě divně vypadáš na poli, že se asi neusmíváš, okay. Když ji nemáš, to samozřejmě tím, že to first person záležitosti takhle přesně nepopíšu, ale jako je to v té hře nějak zmíněný, že prostě vypadáš nápadně nebo vypadáš smutně. Oni to poznají už, vzpomeň si, když jsme hráli tu game preview verzi, tak to poznali bezprostředně na té party a to jsme si ji nevzali jenom během toho dne, jako že si jim působil zasmušile nebo něco takového. Hele, já si můžu klidně tu drogu vzít, vlastně jestli ji mám v tuhle chvíli. Ono to není úplně nezbytně nutný, ale jako teďka mě vlastně neomezují ty dlouhodobé jako účinky nebo následky, takže si to nebudu komplikovat. No, chvilku jsem stekal, ale pak už viděl, že to... Hele, Kensei, povinně ji brát nemusíš, ale jak si sám viděl, tak pokud si tu drogu brát nebudeš a budeš v tom světě těch šťastných, drogou opojených lidí, tak to pro tebe znamená určitý riziko. Asi to jde fungovat? Jde to fungovat bez určitě, toho, ale to obnáší nějaký riziko. Ale... A samozřejmě v tom momentu, přesně. Kdy máš ten absťák, to riziko je větší, než v momentě, kdy jenom nemáš tu dávku. Jo, chci tím říct, že když ta dávka vyprchá, ale už nemáš ani ten absťák, nejsi tak zranitelný nebo nepůsobíš tak nápadně. Jasně. Tak, tohle je právě ta stanice, tohle je právě věci, které se objevují samozřejmě v té hře v souvislosti s těma questama, nechybí v tom světě, navzdory tomu, že ten svět je generovaný teda nějak náhodně do určitý míry. Hele, změnil se nějak ten interface? Protože on to zmiňoval i Filip Cooper, všiml si toho, že jakoby ti to trackuje ty tvoje úkoly, že vlastně ve hře vidíš nějaký ten ping, že jo, prostě kam máš jít. Tak dá se to třeba vypnout, nebo zkoušel jsi to? Ten interface můžeš upravovat určitě a platí pro něj totéž, co platilo pro ty pozdější fáze toho early accessu a sice, že v tom defaultním nastavení jsou potlačený zase ty survival prvky v tom smyslu, že ti ta hra hodně vede za ruku, hodně tě navádí a přitom není jako pošle tě najisto, třeba když máš najít nějaký díl uprostřed ostrova, na který si v tu chvíli vkročil,
a nikdo ti neřekl, kde to máš hledat. Jo. Chci tím říct, že to bohužel v tomto smyslu popírá logiku a že by třeba bylo lepší, když už to tam takhle funguje defaultně, aby to výváři třeba vyřešili tím, že ti ta každá postava jakoby řekne koordináty a on si ten Artur za tebe dovodí a proto tě tam pošle. Jo. Ale ještě šalamounštěji by to bylo, kdyby prostě se to objevilo až v momentě, kdyby tu informaci získal tu konkrétní třeba. Samozřejmě, jo? To by bylo jakoby ideální jako směr, dejme tomu, ale pak už bys věděl opravdu tenhle ten bodík přímo, který můžeš. Ale ono je to někdy až jako to vlastně chápu, že někdy to až tak hloupý, což asi souvisí s tou procedurální generací, že jsem měl třeba, nevím, získat 3 součástky ze 3 aut konkrétní. Dvě byly přímo na místě, téměř těsně v těsné blízkosti místa, kde mi to ta postava zadala, že to mám získat. Jasně. A ten třetí byl 1 kilometr daleko. Což je jako tady v tou chůzí jako fakt daleko a procházel jsem jako úplně pustou krajinou v tom světě těch downrů, kde prostě tráva, něco rozbořený, jasně, narazíš na vedlejší quest, cestou pozbíráš nějaký kytky, ale vlastně tam jako nic nebylo, takže nějaký jako velký hledání by mě asi taky nebavilo jako úplně do nekonečna. Vojtík se ptá, jak je dlouhý ten příběh, Jirka tady zmínil 15 až 20 hodin na to, abyste to prostě dojeli. Takže to je jedna věc. Druhá věc, jo jasně, Filip tady akorát doplňuje ten dotaz právě skrz ten interface, že když to hrál v tom Early Accessu, tak to hrál kompletně naslepo. Jo, to se samozřejmě to jako se dá a jako naprosto to respektu jako volbu, kterou ta lidi učiní a možná kdybych to hrál jenom just for fun a nechtěli jsme taky jako přijít právě s nějakým verdiktem a nečelili jsme nějakému časovému limitu a mohl bych to hrát třeba půl roku nebo měsíc, tak bych do toho šel. Hele, tohle jsou vzpomínky, které se ti přehrávají a v rámci nich se dovídáš víc o tom pozadí, o tom příběhu, o tom, co se stalo po té druhé světové válce alternativní nebo v té alternativní historii a o tom svým bratrovi, o tom Persim a už víš, že právě nějak do toho byla zapojená ta železnice, ten vlak, že z nějak jako odjel atd. Já už asi vím. Petr Vinklárek se ptá, jestli tu hru pochopí člověk, který neumí anglicky. My už jsme tady řekli, že ta hra je hodně upovídaná, ukecená, že se v ní řeší spoustu věcí a proto já se teda dovolím tvrdit, že minimálně pokud člověk angličtinu nevládne, tak se v tom může do určitý míry i trochu ztrácet. To bych také řekl, myslím si, že minimálně si tu hru neužiješ tak, jak by si měl, nebo jak by si měl, to zní arogantně, prostě... Budeš přicházet o kontext a o souvislosti, o to, co je vlastně na té hře podle mě nejlepší, no. No, to jsem si přesně tak nějak myslel, nejde to tím zavřít. Já totiž jsem zase jako vyprchali ty účinky. A to bylo hodně rychlý teda. Já zkusím, já mám totiž sebou i tutoru, jestli bychom si mohli ukázat, protože jednu tu Joy ještě mám a dejme tomu, že bych se tady snažil teda působit nenápadně, protože ty, když doplňuješ vodu... Aha, jenže takovou my nemáme. Ty, když doplňuješ vodu ze zdrojů právě v té oblasti, kde všichni berou tu Joy, tak i v té vodě je ta Joy, jasný. Ale my máme teďka jenom čistou a ono je to pak označený v tom inventáři, že máš takovou a makovou vodu, takže i když se třeba i napiješ u někoho z kohoutku, tak to můžeš takhle doplnit. Ale já si tu drogu teďka vezmu, i když nevím, do jaký míry je to zapotřebí, protože ono tady stejně s největší pravděpodobností dojde k určitý konfrontaci. Já mám pocit. Jasně, že jsem si zpracoval i ty léčivý věci, ale tak jako vezmu si to a podívám se, jestli náhodou nějaký to léčivo nemůžu si vyrobit, skvělý, jenom sice jedno, ale třeba to bude nakonec rozhodující. A ještě se podívám, co tady mám za zbraň, ta lopata vlastně není špatná, to bych si mohl nechat, protože my tady musíme prohledat ty archívy a tady se pohybuju v zóně, kde bych bejt, aha, neměl, přesně takhle. Ty jsi klečel, veď. No já tady vlastně vůbec nemám bejt v tomhletom prostoru, víš. Aha. Protože teď jsem jakoby v zakázané oblasti, jo. Teďka jsem v tom archivu a hlavně mám obavu, že asi zemřeš, protože už máš opravdu... Jo, já to vidím, ale ještě to není úplně jako nezbytně nutný, pořád já vím, že to tak jako vypadá, jako že to je hotov son, ale ještě se to nutně stát nemusí. To jsem fakt zvedal, jestli to zvládneš, nebo ne. Protože teď zase seš jakoby skoro vyřazen z boje, jak by se řekl hezky česky. Mně se líbí, já tu jsi ještě nevím výraz. Abys nám zdi židle nevypad, Jirko. Já ho i bacha, prosím tě. Tak tohle bylo škoda. No ale samozřejmě tady omezuje i ta stamina a taky vlastní neschopnost, taky to může se mi tady takhle jako kreje, ale... Ale? Žiješ. Možná... Meatballs tam byly nějaký.
možná to ještě není. Jo, získal jsem adresu toho doktora Faradaye. Přesně. Jasně. Ale odpadl jsem. Ale dostal jsi. Čili úkol se mi teďka přepnul právě na to jít na to místo. No a teď si trošku pohrávám s myšlenkou a klidně si od vás necháme napovědět, přičemž já teda nehraju na tu hard, já hraju na normální obtížnost, takže tady není ten permadeath teďka aktivní, jo. Když jasně, zemřeš, tak se prostě někde objevíš, ale jako probudíš se částečně, ta tvoje smrt reflektovaná prostě, ale zároveň jako je tím reflektovaný i ten progres. A klidně nám napovězte, co byste si přáli, aby jsme udělali, aby jsme vám třeba ukázali buď úplný začátek, jak ten úvod za toho Artura proměnil, protože zatímco to intro hratelný je téměř shodný z 99%, tak hned ta první hratelná část už se trochu mění. A nebo jestli byste dali přednost tomu, aby jsme, tak ne, vidíš, tohle bychom třeba museli opakovat tím, že jsme z toho neunikli, z toho místa. Jestli byste si přáli naopak vidět nějakou pokročilejší fázi, protože pravdou je, že v té hře často trávíš jako hodně času ve stejných lokacích nebo podobnou činností, že ta hratelnost hodně jako natahovaná, že to je jako na čas náročná jasně hra a že nejde během hodinky v rámci jednoho lineárního hraní ukázat si jednoduše všechno, takže možnost pro vás, já si teda zase teďka momentálně tu drogu vezmu, teď vlastně jsem zvědavý, jestli je spotřebovaná, máš, to jí mám. A vlastně já si ji nemusím brát ani odsadit, tady by totiž měla být ta joybudka. Jo, joybudka, jasně. Přímo. Jo, joybudka je, vidíš tady. Jasně, přímo před tebou někde, koutámhle už svítí, jasně. Jenom je otázka, do jaký míry se nám tam podaří projít, aniž by se nás čím. Tak já ještě se zkusím tady, jestli když si tu joy vezmu, jestli je to uklidní. On fakt má rád jahody. To je neustále jahodovka. Je to možný, že si bere vždycky jahodovou. Jistý si nejsem, ale rychle dolů ruce. To já neovlivním, ten to on dělá automaticky, to je jakoby indikace toho souboje. To je škoda. Jinak, to je nešikovný. Nezlobte se v tom ohledu, že opravdu ani nemůžeme každému, když se někdo přijde vysvětlovat, o čem ta hra je, tak prostě pohodlně seďte a sledujte. A případně, jak tady píše i Filip Kupr, bylo to řečeno i v chatu, tak si to když tak přečtěte. Musíme taky respektovat to, že nám to někdo bude koukat a neustále tady opakovat stejnou věc dokola, je prostě otrava. No ale Atores už se ptá po druhý na dobrou věc, že ta Joy mu přijde, že ubývá čím dál tím rychleji. Je to daný jako tvýma akcema, že třeba když budeš mít Joy, ale budeš běhat, že se bude spotřebovat rychlejš, nebo čím větší, teda respektive čím jakoby pozdější dávku máš. Chápu. Jo? Hele, to si myslím, že je pravděpodobný. Nechci říct, to proto tak je, ale určitě třeba jako i když máš ten absťák, tak to má vliv na tu tvoji staminu, takže zřejmě to bude fungovat i naopak. Prostě tohle jsou i takový ty detaily, kterých si člověk všímá až v průběhu toho delšího hraní a myslím si, že to dává smysl, že to tak je. Co myslíš ty? Pokračovat v tomhle, nebo si ukázat naopak pozdější save, anebo se podívat na ten úvod? Schválně si řekni, jo? Protože já si v tomhle nechám jako poradit, protože si vlastně nejsem jistý, nakolik je ta ukázka reprezentativní v tuhle chvíli. Já bych možná zkusil hrát dál, ale asi to můžeme i z nějaký části nechat klidně na hráčích. Počkej, já se podívám, když bych skočil do toho hlavního menu, že já samozřejmě tenhle ten save už jsem jakoby doma minul, takže mě nijak jako neomezuje. Jasně. A víceméně ty questy, jak si je teďka vybavu, tak by nás prostě nutili se chvíli ještě v této lokaci pohybovat. Já než jsem doklikáš, tak jenom odpovím Filipovi. Joy negativní účinky má, jestli to chápal správně, určitě, tak tím, jasně, že jakoby zapomínáš a můžeš do nějaký bodu dojít. Jednak je tam to možnost toho předávkování, pak je tam ten absťák. Když hodně opravdu setrvale tu Joy bereš, tak tam může dojít k těm ztrátám té paměti. A to se pak projevuje tak, že jakoby třeba to předávkování, že prostě zemřeš? Hele, já si myslím, že určitý aspekty toho je lepší ještě nechat jako na hráče, aby jsou tam určitý odpadnutí a tak dále. Víc bych to jako nerozebíral, protože si myslím, že do určitý míry to experimentování s tou hrou a tím prostředím, protože mám pocit, že každý v jinou chvíli třeba zkusí něco jiného. Tím, že to částečně Sandbox a Survival je určitý to kouzlo té hry, takže bych možná to nechal i na hráčích, aby to zkusili ještě objevit. Hele, Ondřej Pektor říká, že by rád pro porovnání viděl úvod. Jezus Kalický říká, že zase by pokračoval v příběhu. Plus to chce nechat na nás, ale vlastně, jak to Ondra napsal, já myslím, že spoustu lidí právě vidělo ten úvod. Dobře. Z té jakoby early access verze a proto možná to porovnání s tím začátkem tady v té hře by mohlo být vlastně docela dobře, jako fajn. Dobře, tak to zkusíme. Takže jestli vám to nevadí, vy kdo jste třeba chtěli vidět pokračování v příběhu, tak já jsem takhle to s dovolením namířil k tomu úplnému úvodu a začneme úplně novou. Tak to vyzkoušíme.
Tak, dáme si normální obtížnost, jak je vidět, tak sandbox je teďka vypnutý. A to je prostě, já to jako nechci opakovat přihlouble furt do kolečka, ale on je to strašně zvláštní, protože si vemte, že ten sandbox bylo to, co ty dva roky hráči hráli teďka. A já rozumím tomu, že potom zklamání nejdřív příběhově orientovaných lidí a vystřízlivění tohle není Bioshock, když hráli ten Early Access. Poté, co se na to nalepilo spousta těch milovníků sandboxu a survivalu, takže jsou teďka zklamaný a říkají jako, no tak to je fajn. To, co jste tam udělali, je vlastně jako obdivuhodný, že to najednou není jenom taková jako hra typu hraj si sám, že jste nám tam dodali spoustu jako superovýho obsahu, ale tohle, a to ti řeknu upřímně, nemá smysl hrát jako sandbox. Jo, že ty bys mohl říct, ale tak já nebudu plnit ty úkoly a budu si tady někde bivakovat a chodit a to nemá smysl. To není zábava, nebyla by to výzva, nebavilo by tě to, protože ten příběh, ta příběhová část tomu zjevně není jako upravená, podmíněná, naopak. Začíná to stejně. OK, začíná to stejně, takže jsme tady opět v kůži toho nějakého cenzora. Jasně, pořád, jasně, toho Artura, on tady projíždí ty svý články a fotka toho Percyho, jeho a Percyho, kterou narazí v těch novinách, který cenzuruje, mimochodem setká se taky s oběťma mezi těma downrama tý svý cenzury, zábavný docela. To je docela fajn. Tak mu právě připomene toho bratra, to je to, na co on úplně zapomněl, protože lidi berou tu Joy právě ne, aby jen tak měli radost, ale aby zapomněli na tu velkou věc a na vlastně všechny další jako hnusné věci, které se jim dějou, na všechny jako příkoří a na všechny jako starosti, které měli. Právě proto, jak si třeba viděl ten test s tou starou dámou, tak u té staré dámy nebylo správnou odpovědí mluvit o starých časech. Protože to by evokovalo právě to, že chceš mluvit o věcech. O té minulosti, jasně. Tak. A je taky vtipný, že v tom světě narazíš na lidi, kteří podobně jako tu Joy přestali brát a víc či méně úspěšně se v tom světě jako snaží schovávat nebo skrývat, že nechtějí mezi ty downery, protože ty downery to nejsou lidi, kteří prostě tu Joy jenom neberou a jsou v pohodě a to je opravdu spodina. A jsou mezi nimi i lidi, kteří by tu Joy chtěli brát, ale nemůžou z nějakého důvodu. Zatímco řada lidí by chtěla být v tom světě, jako v tom pohodlným, i když trochu zvráceným, ale Joy nebrat. My si musíme vzpomenout, protože kdybychom dali vzít si Joy, tak by hra skončila a viděli bychom titulky, ale to nechceme. Tady na samém začátku se změnilo jenom exteriér, který vidíš z oken. Já nevím, nakolik jsme to tam ukázali v té game preview verzi, ale tady, když půjdeme kolem okna, tak najednou jsme na skutečném náměstíčku nějakého skutečného místa, aspoň tak se to tváří, zatímco předtím si viděli jenom nějaký jako anonymní prostě vysoký budovy, jo, nebo nějakou zeď. A celkově je to sice takový jako tady začištěnější, ale v podstatě ta introsekvence se nezměnila, takže docela zajímavý, jakým způsobem vývojáři naložili s tím obsahem, který už dopředu měli. Často jsem si to taky říkal, jak je to zajímavý u třeba dubbingu, u některých částí, protože ty třeba narazíš na sekvence nebo postavy, které říkají to, co tam padlo, ale přijde ti, že se změnil ten kontext. Víš, jakože od těch game preview verzí se to najednou využije jinak, nebo v jinou chvíli, ale využije se ta lajna toho dubbingu. No tak tohle uděláme jenom v rychlosti, vezmeme ten článek energetický, což je právě přesně jedna z těch věcí, která tak, povolíme, která odkazuje k tomu, že právě ty technologie se nám tady posunuly a mají třeba ty energetické články nějaký Tesla zbraně, nebo zbraně inspirované elektřinou, nebo právě prací Nikoli Tesly. I o nějakých transportérech se tam mluví a jsou tam samozřejmě různý ty bezpečnostní zařízení speciální, který používají v tom světě a často to s těma downrama souvisí přímo. To musím jenom jakoby v rychlosti projet, protože jasně, si mi to neumožní už teďka vstát a odignorovat ten zbytek těch úkolů, že bychom to nemuseli projíždět všechny ty články. Ne, tak jo, dobrý. Nebudu teďka nic sbírat, jenom podívám se z toho okna, jo. Takže říkám, tady to vypadá jinak, je to fakt nějaký městečko, je tady nějaká socha, autobus a td. Předtím to byla jenom fasáda, kterou si viděl, nebudu chodit do těch vedlejších místností. Tohle se taky odehraje stejně ta situace, takže nebudu jí celou kontrolovat nebo projíždět. Tohle už tady bylo podobné, že Uncle Jack tady něco říkal a tak, že některé dveře nemůžeš navštívit. No a tady dojde k té narozeninové party s piňátou. Jo, což ale není piňáta, jasně. Přesně. Ježiš, to je nechutný. Chudák pejsek, nebo co to je? Krysa. Ve skutečnosti to je krysa? Krysa, nějaká myslím, to je. Super hyper velká, ale teda. No, ono ve skutečnosti tak velký není, asi nebo to je. Smať to, dělaj boh, jdu toho.
Au. Jako to, že to žerou, to je jako divný. Jako to... No, my jsou tam ty cukrátka, že jo, ty si víc a tak. Prostě proto tu piňátu rozbíjí, že z ní vypadají přece ty bombony, jako to mají děti na, na, na oslavách, no, v Americe, kde to je populární. To jo, to je fakt moc hezký. Když teď ještě nejsou naštvaní, že jsi off your joy, ale to, že si ji nechceš vzít. To a nejlepší, jak někdo tam omdlí, jo, jak oni prostě máme tady downa. To mě hrozně jako baví, jo? Že prostě některý ty lidi to strašně jako prožívají, jo? Protože ty seš opravdu jako divnej. Tady se změnil ten efekt, jestli jsi všim, že je to jako zakřivený ten obraz, že je takový jako deformovaný. Jo, hm. To tam taky předtím nebylo. Myslíš, že to je třeba nějaký jako nějaká jakoby projev nějaký závislosti třeba? To, že už no asi, nebo že to je ta přepjatá situace. Tím. Já si myslím, že to tam předtím nebylo a občas mám pocit, že jsou to někdy takový ty důsledky toho, kdy to jako možná až příliš ladíš, až to možná proladí, že jo, ta sekvence do určitý míry zůstávala stejná, ale výváří se jí snažili trochu jako polechtat. No, a teďka samozřejmě teda začínáš v tom svém bunkru, to je velice podobný, s tím rozdílem, že myslím, že my jsme v tom bunkru mohli použít zbraň, zatímco teďka se bojuje jenom na pěsti, v takový ten moment, kdy tam otevřeš ty dveře a ta postava tě překvapí. Ty loadingy tady zpočátku jsou otravný, uznávám, dokonce i když se ta hra spouští, jak se spouští dlouho, nemluvím ani jenom o spuštění hry, nejen o loadingu vlastně. Hry, ty už jako započetí samotný hry, ale když se dostáváš do menu, ale pak už jako tě takhle netyranizujou, jo, loading je při přecházení mezi ostrovama a občas jenom takovej ten krátký, kdy ta hra potřebuje naloudovat nějaký data v rámci těch větších ostrovů, ale pak už to jde i celkem po smrti, ten loading rychlej, ale zpočátku to může být trochu otravný. Chápu. No a co se třeba týče frameratu na Xboxu One, tak tam mi přijde, což je zase paradox, že sice je tam spousta nových efektů, graficky je to pěknější a tak, ale že se kondice té hry poněkud zhoršila s tou finální verzí oproti tý poslední game preview verzi. Vlastně. Ale tohle údajně teda jako výváři ze studia Compulsion Games hodně řeší a měli by na tom zapracovat a měli by to zlepšit. Jinak já jsem sám zvědavý, jak se dá ten ohlas na tu hru bude vyvíjet, protože ty recenze jsou poněkud rozpačitý. Hodnocení se teďka, to můžu vám říct, pokud vás aspoň to uspokojí, z těch prvních PCčkových pohybuje mezi 65 a 60%. Je tam pár fakt dobrých známek, ale spoustu jako hodně přísných, jo, že až podprůměrných. Já sám třeba z té hry mám zatím jako lepší pocit, nevím, jestli je to tím teda jako, že začínám být nějaký měkký, když stárnu, ale to si nemyslím, protože obecně se považuji spíš za jako přísnějšího hráče a hodnotitele. A, nebo je to možná tím, že oceňuji tu uměleckou stránku a tu stylizaci a jsem schopen přivřít oko nad některýma prvkama té hratelnosti. Teď je teda ten loading fakt zaseklo, ne? No, skoro to tak působí, chviličku ještě počkáme. Ale jinak jsem moc vědavej teda na celkový to přijetí, taky na přijetí hráčem a nejen kritikou, protože to je samozřejmě důležitý. A co bude dál to studio dělat, protože studio Compulsion Games teďka už patří Microsoftu, což Microsoft oznámila konferenci Xboxu na E3 v červnu, což bylo velký překvapení. A jsem zvědavý, jak to jejich tvorbu ovlivní, protože oni dlouho neměli vydavatele pro We Happy Few. Mm. Ta hra prošla Kickstarterem, jedna z těch úspěšnějších na Kickstarteru. To bylo myslím v roce 2015, než o rok později došlo k té první Early Access verzi PCčkový. A teďka hru vydává Gearbox, ale Microsoft teda jako se ujal tohoto studia, zřejmě v něm vidí nějaký potenciál, tak bych nerad, aby to skončilo tím, že třeba už si užijou jeho tituly jenom třeba hráči na Xboxu na PCčku, ale je to dost možný, že prostě PlayStationu se budou vyhejbat, zatímco We Happy Few ještě na PlayStationu vychází. Ale byla tato verze taky oznámená teda později. Tak, tohle ti určitě bude ještě povědomí, je to téměř stejný, nebudu o tom tady z dlouho povídat, ale nazbírám ty věci, protože ten materiál v nějaký části budu potřebovat pro ten další průchod, takže to prostě musím něco málo tady prohledat. Číhnu na ten záchod, tady jsou taky nějaký věci, myslím v umyvadle nebo v těch toaletách, to prostě potřebujeme. Memonex říká, že možná ten první loading je ovlivněn tou generací toho světa, nebo generování toho světa, což by asi dávalo celkem smysl. Jo, jo, to jako pravděpodobný bude, to bych nechtěl rozporovat určitě. Tak Tomínovi tady i za sebe můžu zkázat, že PlayStation 4 ovladač při hraní PC verze třeba téhle hry využít lze.
je to celkem už běžný, bych řekl. Tak ten DualShock, kde vlastně se může tvářit jako Xboxový ovladač, můžeš ho používat jako, kdekoliv, kde jsi zvyklý na Steamu. Neměl jsem s tím vlastně problém, jo, jako možná jsem to musel třeba přenastavit, jakoby, pokud to no, hra nebo ty jako symboly třeba nejsou, nezobrazují se, symboly, ale přesně, když to máš v paměti, že víš přesně, co. Přesně. Prostřednictvím těchto těch masek mimochodem evokuješ ty vzpomínky, takže to je takový drobný rozdíl v rámci toho bunkru. Já to pokusím přeskočit, pardon, z toho důvodu, že aby jsme si ukázali tu hru a taky prostě je to příběh. To chcete prostě už nasávat dost možná sami. Může mít postava milostný vztah? Já myslím, že to v tom příběhu není. Ne? Hele, na to jsem zatím nenarazil, pokud to tam nebude nalinkovaný a pokud třeba nepočítáte to, že Arthur s tou Sally něco měl s tou postavou, kterou jsme tam viděli. Jo? Takže jako oni mají společnou historii. Nebo hysterii. Pořád je to stejný, může se dostanu se dovnitř, přepadný chlápek, i to jsme ukazovali, pokud někdo ten předchozí stream neviděl, tady je vidět, víš, ty chyby, jak ta postava prochází, to tam je častý, to jako je opravdu se běžně děje. Co on ti docela dal jako na budku, mistr? Odstrkovat můžeš, to je jasný. Můžeš to jako, můžeš se i bránit, ale ono je to prostě takový jako nevohrabaný ten souboják, no, prostě jako není to žádná velká jako zábava, mírně řečeno. Ježiš, no, vidím. No, že to je prostě takový jako... Ježiš. A to není tak, že jako teď mi to nejde, takže ne, to chci kritizovat, to vůbec, jako to já vím, že to jako nehrajou nějak jako nádherně, ale opravdu ten soubojový systém jako vám žádnou velkou radost v průběhu té hry si myslím dělat nebude, nebo jako že by to byl důvod, proč to hraješ kvůli soubojům, no tak teď krásou. Ne, tak teď jako to taky dělám já blbě a... Dobrý, hurá. Sláva, hurá, výpícha, chacha. Dobroš. Stisknu tady to tlačítko, aby jsme si právě ten průlez otevřeli a s těma průlezama, ty když otevřeš na dalších ostrovech, tak pak můžeš používat ten fast travel, přičemž jako někde to znamená, že ten bunkr musíš vybojovat, že jsou tam nepřátelé, jindy je tam třeba elektřina, voda a musíš to učinit bezpečným. Mimochodem tady vás pak můžu upozornit, teď tam nepolezu, že se tam můžete trochu dopakovat v tomto místě, co jsem ukázal. No a já to tady zapnu, aktivuju, stejně tak se aktivují ty další, i když tudy bych právě projít nemohl, protože žádný další ten průles nemám jasně aktivní. A sám jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Super. Protože ten první ostrov je takový menší a já jsem i měl pocit, že větší jeho části budou pevně daný, protože to bylo, působilo to tak jako nalinkovaně prostě. Tak na první pohled ta lokace je podobná v tom, že ten výlez vypadá podobně, mám pocit, že tady je ta kašna za touhletou cedulí, která ale tam teda původně takhle vidět nebyla. On právě vidí přesně tu železniční stanici a to je místo, kterým si usmyslí, že teda jako se dostane dál. To tam být prostě musí. Víš, takže teďka mým cílem je dostat se na to vlakový nádraží, ale to samozřejmě nebude tak, že teďka jenom na vlakový nádraží dojdu. No a tady jsou vidět právě různý legrační, no tohle je dokonce střela. Ježi, a jo, to je nějaký V něco. V1, no jasně, no. Takže tady jsou zůstatky té druhé světové války, jsou tady nějaká propaganda, různý takovýhle zajímavý plakáty, vidíš. V čase míru se vrátí, lháři. Prostě pokud vás svět Rapture nebo Kolumbie v Bioshocku bavil z těch příčin, jakože to prostě zvrácený a bizarní a že chcete vyzkoumat, co se to tam jako stalo a proč je takovej, jaký je, tak si myslím, že v tom by vás mělo bavit i We Happy Few, jo. Mě to jako minimálně fakt hodně bavilo. Jasně. No a trošku se tu porozhlídne. Stačí asi jenom nějak jakoby vody trochu jako ještě dál, abychom se, dokonce V2 říkám, takový panáček, že to byla, že to nebyla V1. Tady V2 je přece taková, ale ta už vypadá raketa, no, tohle je V1, pokud taky se nemýlím, že... taková ta střela prostě, kterou britský piloti se snažili kvědět tak, že k tím křídlem, že do nich drkali. Je to tak? No, jo. Můžu se teda plíst, jako protože ne, člověk při těch streamech má občas prostě takový zatmění, ale... A to je tady ten svět. A to je teda ten svět. Tady je nějaký šílený kloboučník. Jo, přesně, protože jsou tady narážky na kde co. Ano. No a už to jede prostě tak, jako jsme to dělali předtím. Zbíráš kytičky, snaží se někam dostat, my tam klidně můžeme zkusit vyrazit. No a vidím, že třeba ten první ostrov se třeba teďka zdá, že jako téměř stejný, jestli ne úplně stejný. A změny by třeba mohly být na těch dalších. Jo, tady je to opravdu, možná, že tenhle ten první je úplně stejný, protože i to místo, kde se tady můžu napít. Samozřejmě tady nějaký tipy, který získáváš v úvodu toho hraní. No a tady já bych se poznažil ten ostrov opustit a vydat se k tomu vlakovému nádraží, přičemž bych ale zjistil, že to nejde
A tenhle ten člověk mě požádá o jednu z prvních nějakých službiček, musím se vloupat do nějakého bunkru, který je samozřejmě obsazený, jsou tam nějaký nepřátelé a tak dál. Z té ukázky, asi to sám taky jakoby cítíš, už jsme to jednou hráli, přesto mám pocit, že kloužím po povrchu, že jsme si něco ukázali tamhle, tamhle. Ta hra je opravdu veliká, jo, jako nejde jenom o ten rozsah, ale má spoustu těch mechanismů, spoustu věcí se odhaluje v průběhu. Všiml jsem si i dokonce, že v některých recenzích se to vyčítá titulu, že právě někomu připadá až přeplácaný, že to tam vršili vývojáři tak moc, že to jako tě ubíjí. Ale já teda z toho nemám úplně tenhle pocit, nebo znám jiný hry, který mě úplně umlacují svýma možnostma, že se mi snaží vývojáři dopřát tolik jako vychytávek, jasný, že půlku z nich nepoužívám, vlastně jako mě to štve, že to není čistý, ale jako uznávám, že prostě ne vždycky platí, že v množství je někdy síla, jo, že naopak méně je někdy více a možná jistá střídmost by i We Happy Few občas prospěla. Dobrá, no tak já myslím, že co se týče We Happy Few, v tuhle chvíli jsme ten prostor tomu dali, dali jsme tomu prostor v té Early Access verzi na konci té existence, než vyšla tahle verze. Teď jsme hráli tuhle část, ty jsi říkal celou kupu zajímavých věcí. Samozřejmě pro vás, kdo čekáte na verdikt, tak jak už jsme říkali, buď to v rámci recenze jako recenze. Přesně, buď bude samostatná recenze, ať už jako přednamluvená, předpřipravená celá jako taková ta klasická videorecenze, nebo si se Zdeňkem popovídáme v samostatném videu, který bude jako zvlášť vydaný, takový to v křesívkách, jak to znáte, a třetí alternativou je, že si o tom popovídáme ve Vortexu a to, jaký formát nakonec zvolíme, myslím, jako ve Vidcastu, to o tom rozhodne i prostě to, co, jaký budou ty naše konečný dojmy z té hry, jaký prostor se jí rozhodníme přidělit a vlastně i možná částečně to třeba, jaká bude teďka ta sledovanost toho videa. Já bych samozřejmě ještě takhle na závěr rád zodpověděl na nějaký dotazy, které tam prostě lítaly. První z nich, ani to není odpověď na váš dotaz, jenom bych vás poprosil o nějakou jako schovývalost v tom ohledu, že pokud se tady objevíte třeba v průběhu nějakého jiného streamu, tak já, pokud budu číst chat, ale i Jirka, pokud bude číst chat, tak budeme upřednostňovat prostě dotazy, které se týkají té hry a které se týkají aktuálně toho, co se na tom obraze nebo na tom monitoru děje. Protože je prostě rušivý jednak neustále odpovídat na všechno dokola a jednak rušivý prostě skákat během hraní, během výkladu jednoho z nás najednou k dotazům o FIFA a dalších věcech. A ono to taky v tom záznamu nevypadá dobře, to zkuste pochopit, že tak to takhle prostě to působí organicky, když to tady streamujeme, že přece o nic nejde, že to je pohodová atmosféra uvolněná, což samozřejmě i má být, ale když se někdo třeba jde za měsíc na to podívat a chce vidět jenom ten záznam a zajímá konkrétně ta hra, tak on není v té bublině toho, popovídáme si o pár věcech a vlastně ho to může dost jako obtěžovat to, že se odbíhá od tématu. Tak. Takže jenom v krátkosti, Dead Cells jsem obdržel včera, čověče, Steamovou verzi, tak jsem to aktivoval, ještě jsem to nehrál, jasně, ale rád bych právě do čtvrtka, do Vortexu něco zahrál, něco k tomu řekl, protože prostě nelze přehlížet, jak jako populární to teď v tuhle chvíli je. Co se týče další velmi populární záležitosti, včera nejsledovanější věci na Twitchi, protože o půlnoci vyšel datáč k WoWku, tak jsme domluveni s Bulsem, s Fousáčem, se streamerem naším českým, že si o tom popovídáme společně a bude to hodnotit on, protože on tu hru. Hele, jako on to hraje od dne nula, jo, skrz to si našel i vlastně manželku de facto. To mi přijde jako včera docela slušná, jako slušný základ pro to, aby si mohl o takové hře mluvit, nebo jako, dost že jako hodnotit. Což se ukáže, že jsi povolený a muž na správném místě, jako dobrý předpoklad. A dokonce včera to bylo taky vtipný, že vlastně možná i teď ještě stále hraje, on hraje jako 24 hodin, pustil to někdy večer v 11 a že vlastně jako to začali s manželkou hrát spolu, jako včera, jo, jakože to taky bylo docela pěkný, takže na to určitě koukneme společně. Co se týče Gamescomu, tak na Gamescom jedeme, to už jsme oznámili, odhalili a už s tím neděláme žádný tajnosti, vyrážíme 20. budeme tam pár dní a samozřejmě se můžete těšit na úplně stejný pokrytí, jako jsme vám přinesli z E3, samozřejmě vzhledem k tomu, kolik těch informací bude, ale nebudeme nic zadržovat, nebudeme nic schovávat a budeme prostě se věnovat všemu, co uvidíme, o čem se bude mluvit v souhrnech a tak dál a tak dál. A možná poslední věc, a teď se nejsem jistý, jestli to bylo nebo ne. Asi ne. Asi je to všechno. Asi je to všechno. Dobře, tak jo, mockrát díky, že jste se dívali. Vím, že to bylo takový nestandardní, že jsme znova mluvili o hře, kterou jsme jednou popisovali, ale ty rozdíly nám přišly poměrně důležitý. Dejte nám určitě i vědět v komentářích, jestli se vám líbí samotná hra, jestli se těšíte na tu recenzi, jestli kolik energie jí máme třeba věnovat, nebo jestli si myslíte, že to je hloupost a máme to spláchnout nějakým rychlým pokecem a tak. Uvidíme se zase určitě v dohledné době u nějakého streamu. Další obsah je na cestě, tak já vás aspoň nelákám, pokud nás nesledujete například na Instagramu, kde tyhle
tyhle ty věcičky pouštíme, že chystáme pro vás témátko o Falloutu 76 a taky o nejprodávanějších konzolích všech dob, což je takový jako docela hutný, řekl bych, historický okýnko. Tak jo, tak fajn, tak je to všechno, mějte se hezky a zase u nějakých videí na viděnou a naslyšenou. Moc ahoj. Děkujeme, ahoj.